Představit? Tak určitě, moje jméno je Pavel Flandr. A jakou funkci tady dneska máte? Dneska jsem tady jako porotce ve dvou kategoriích. A jak hodnotíte letošní rok? Tak já jsem tady u vás poprvé a mně se soutěž líbí a jsem rád, že dostal takový nový ráz. Dobrý den, jak se vám tady dneska líbí? No paráda, jako dobře zorganizovaný, spousta lidí, já myslím, že úžasný. A máte nějaký model, který vás zaujal? Tak já jsem se věnoval cestofotu hlavně, takže já jsem přišel a už byla tady soutěž v plným proudu, ale zaujali mě vlastně potom tady takový ty účesy, hlavně kadeřnický, a ještě bohužel jsem ještě neviděl nehty, to mě mrzí, protože tam jsme měli želízko v ohni, tak uvidíme. Jak se vám tady dneska líbí? Já jsem nadšený z celé soutěže, je to úžasný zážitek, vidím ho poprvní, tak jak už jsem řekl, a užívám si to úplně stejně, jak doufám, že jí soutěžící. A máte nějaký model, který vás zaujal? Já se přiznám, že jsem z modelu moc neviděl, nicméně bublinková mánie byla úžasná. Tak děkujeme. Dobrý den, jak se vám tady dnes líbí? Dobrý den, líbí se mi tady velmi, trošku jsem tady dneska pracovně. Ale je tady skvělá atmosféra a je se na co koukat. A máte nějaký model, který vás zaujal? Určitě, zaujal mě model panenky Monster, takové té, a velice se mi líbí a myslím, že takovou panenku koupím své vnučce k Vánocům. Tak děkujeme. Modelu cítíš? A cítím se dobře, přirozeně. Už líp, ale z začátku to bylo fakt strašný. Tak konkrétně třeba v šatech se cítím strašně napresovaně a s tím časem, ve kterým v tom ještě jak kdyby máme vydržet, tak je to docela těžký, ale jinak jo, cítím se fajn. A myslíš si, že má šanci vyhrát? Já si myslím, že už šanci vyhrát máme určitě a budu v to strašně doufat, a když ne, tak se nic nestalo, furt je to soutěž, vyhraje nejlepší. Myslíš si, že máte šanci vyhrát? Já si myslím, že jo. No já doufám, jako to trvalo nám to docela dlouho, my jsme to vymysleli, tak snad jo. Já si myslím, že určitě. Konkurence je tady obrovská, ale já si myslím, že jo. Já si myslím, že ano. A jakou školu reprezentuješ? Karolínu Světlou. Ze Dvora Králové. Poličku. Jak dlouho trvala celková příprava modelu? Tak celková příprava modelu trvala tak měsíc. Asi necelý měsíc. Asi tak 14 dní, ale pak jsme to zvládli za hodinu a tak. Co vlastně tenhle model představuje? Tak měl by představovat africkou dívku. Model má představovat šíleného kloboučníka. Na jedné tváři má záběr
kočky Šklíby a na druhé vlastně Alenky s bílýma růžema natřenýma na červeno. Je to monster panenka, jaké je v tématu. A tak nějak spíš jsme to jenom sladili, představit prostě panenku. Tak děkujeme. Myslíš si, že máte šanci vyhrát? Tak vysoký sebevědomí je nebezpečný, ale myslím si, že jo. A jak se v tomto modelu cítíš? Dobře, sice je mi zima, ale cítím se velmi dobře. A jakou školu reprezentujete? OZS Jihlava.